Oh shit, bro. Oh shit. Kdo má, vole, Maven Omner svojí, vole, brokovnici? Čau, fajn. Zítra? Aha, nice. Kamo, pičo. Teďka zase nikdo nepadal na jedno. Okay. Jo, perci. Bohužel. No. Super. Tak to bude banger fight, no. No. Do píči bylo, jako s tou heavinou. Kam to volat, že vezmu místo Skaru asi. Jako to je reálně posyp, ale pod... Já mám i perk na tu pistolku! Ne, ne, mám GG's, to bylo glitch. O oh, můj bože. Můj potřeboval perk na tu pistolku. Baráky jsou tak zasraně vymrdaný. Já jsem viděl ty kunda. Co nějak zničit, vela. Dík. Čepí. Čepí. Wait, what? Cože? Kamo píčo, co mě vždycky dají, mně přijde, že to je úplně rozbitý ta hra. Mně přijde, že mi dají největší bombu, když mě sotva vidí. No tak to asi ne. No tak to asi ne, ty gypsy, vole, ne. Dobrý, vole, nedostal pro se perk na tu pistolku. Měl už nějakou normální brokovnici, nebo pořádná? Co to je? Kurva, jako zlatý kár. Nebo zlatá pistolka, to je jako těžké rozhodnutí už. Můžu najít Maven. Jsem ještě ani jednou neviděl od začátku hry. Čokal si. Ne, není Matilda, ale se slabý čurák, někdo z toho hra nepůjde. Mám asi jako co mám s nosem, vole. Hej, to to. No, proč to dává jenom 70 do piči, však to je fialový.
No hraju, protože mám to všechno roku. Takže nejlepší shotgun na 1v1 fighty do píči. Kde je? Hej, stream mě sraje se, s kalibrem, vole. No, jestli teď dostanu, vole, light fingers. Týpek má jako všechny healy zase, vole, in-game. A jenom utíká, vole, jak canka. Kamo! Pičo, kam utíká? Patří, vole, kunda. Vole, ty mrdanec. Ale pořád, vole, nenajdem prostě, vole, jinou broku než Thunder. Že to každý gypsy, vole, hraje. A co udělali s těma stromama, kámo? Ty stromy mají úplně jebnutý hitboxy, mně přijde. Pořád hituje jenom strom, vole. Jak sráč. Aha, ty nebudeš, vole, držet zeď, aha. Tak to je v píči, no. Ježiši Maria. Jaká mám 100 hápek, vole. Tohle není moc posypavý, jdem. Mám dvě barrel heavy shotgun, ale tady strom. Musíš ten strom. Ok, let's go, jde se rychle. Já reálně nemůžu zamířit, vole, to prostě teknu hit. Jenom prostě potřebuji nějak omylem hitnout. To je vele impossible. Ona chápu, proč se tady pěk utíká, jsem ještě nedal ani hit. Teď už dal. Kamu to dává ale strašně málo, kurva, já mám fialovou, dal jsem za 60. Co to je, dopíči? Tak to nevyšlo. Já mohl jsem nějak skočit vlastním SMGčkem do držky, jinak to nenasype prostě. To needitne, kámo. Se needitne, vole. To byl on? Tak i když ho minu, tak to nasype na to. Převole vymrdanej. Nice. Týpek spanikařil. Já nevím, vole, kdo byl jako ten s tím kladivem, ale... Správně, Persino. Tak jako je pravda. Jako takhle, když budu hrát soukeřka v sobotu, tak už dostanu rape od dalších 3 týpků, no. To nevím, jestli chci úplně hrát. Kamo. Já nevím, on je hitná a začne utíkat, vole, leče, co to je za vymrdaný gypsy sráče v té hře. Ne. What? To je evil, pičo, evil to dost. Úplně vole. To píči vole. Co? Ten
co nám dělat, kámo, z Vimrnanu, vole, první kill, nás. Co nám dělat, prostě z Vimrnanu, heavy shotgun, to je.